Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na román Jeptiška od slavného francouzského filozofa a spisovatele Denise Diderota. A dnešní video bude asi dost krátké, protože abych vlastně vysvětlil, proč jsem si vybral zrovna Jeptišku. No, procházel jsem si tak různé seznamy přání na videa, která jste psali v různých komentářích a padlo mi do oko na Jeptišku, jelikož je to jedna z mnoha slavných knížek, které jsem dosud neměl příležitost si přečíst. Jinými slovy, chtěl jsem se zase jednou sám naučit něco nového. A navíc jsem si v anotaci přečetl, že ta kniha je vlastně hejt na struktury katolické církve, což je samo o sobě téma mě celkem blízké. No ale když jsem knihu dočetl, tak jsem si uvědomil, že o ní nemám zase tak moc co říct, přinejmenším teda v literárním ohledu. Podle mě je to spíš zajímavé svědectví o své době, než nějaký spisovatelský klenot, ale hádám, že i s tím se dá nějak pracovat. Nebojte, něco vám povím. Plus samozřejmě shrnu děj, dobový kontext, autorův život a podobné legrace a přidám i nějaké drby ohledně vzniku knížky, protože ačkoliv jsou ty informace vlastně k ničemu, tak jsou aspoň zábavné. Ale dobře. Takže Denis Diderot žil v letech 1713 až 1784, větší část života strávil ve Francii, s tím, že pokud se řekne Francie v 18. století, většině z nás se nejspíš vybaví termín osvícenství, což bylo zjednodušeně řečeno hnutí převážně francouzských a anglických, aspoň tedy zpočátku, filozofů či vědců, kteří usilovali o návrat logiky a rozumu do vědeckého a společenského života. Tedy v protikladu k náboženské iracionalitě a dogmatičnosti, jež byla v té době v Evropě silnější než předtím. Opět historické důvody, především rozkol mezi protestanty a katolíky, 30letá válka, následné snahy obou odnoží křesťanství o prosazování z té své jediné pravdy, tedy opět řečeno tak nějak jednoduše a v úvozovkách středoškolsky, jak to jenom jde, Evropa byla po celý středověk a novověk do strašně velké míry definovaná svými křesťanskými východisky. Ty organizovaly státní struktury, všednodenní životy prakticky všech obyvatel a očividně organizovaly i církevní struktury. Ale zkrátka okolo náboženství se točilo velké množství různých válek třeba, často totálně devastujících, kterých za ta staletí, kdy trval středověk a raný novověk, bylo vážně hodně. Z náboženských sporů vycházela ta zmíněná 30letá válka, samozřejmě křížové výpravy, u nás třeba husitské války, a jakkoliv bylo náboženství často jenom záminka a skutečné důvody vedení těchto válek byly spíš finanční nebo mocenské. A to i v případě křížových výprav, které mají, že jo, vlastně už ve znaku náboženský znak, ale náboženský motiv, ale to zkrátka nic nemění na tom, že náboženský fundamentalismus hrál svoji roli. Jo, a kromě toho byl problém s křesťanskou hegemonií v Evropě taky ten, že zkrátka křesťanství ve středověku a novověku nebylo kdo ví jak otevřené vědě a pokroků a poznání. Protože že, co chcete zkoumat, když všechno, co skutečně potřebujete vědět, je v Bibli. No a Diderot a ostatní osvícenci, z těch skutečně slavných asi jmenujeme třeba Blaise Pascala, René Descartes, Isaaca Newtona, nebo mírně achronicky, že u Galilea a Galileje. No, ti všichni měli do větší či menší míry společné to, že se pokoušeli přistupovat ke světu a jeho poznávání bez nějakých velkých náboženských předsudků. Že se pokoušeli přemýšlet nějakým novým způsobem i nad věcmi, které byly v té době tak nějak mainstreamově považované za vyřešené křesťanským učením. Taková ta otázka, kde je střed vesmíru, kdy vzniknul svět a podobné věci. No a osvícenci za sebou očividně zanechali zcela zásadní dílo, které kompletně překopalo směřování společnosti a dodnes z osvícenského dědictví vycházíme. Prostě někdo se mě nedávno ptal, co je vlastně dneska dominantní filozofie. Málem jsem řekl, že je postmodernismus, ale myslím si, že dodnes je prostě dominantní filozofie osvícenství. Samozřejmě skuteční filozofové by mě vysvětlili, že to je kravina, ale myslím, že prostě dodnes z toho dědictví žijeme. No. Ale tedy mimo jiné díky osvícencům vznikla moderní matematika, fyzika, biologie a mnoho jiných exaktních oborů a ruku v ruce s tím došlo k revoluci filozofické, která vedla jednak k začátku konce monarchii, tedy osvícenská filozofie začala prosazovat takové ty otravné myšlenky, jakože všichni lidi jsou si rovní a že když se někdo narodí s tou metaforickou modrou krví, tak to z něj nedělá automaticky lepšího člověka a tak podobně. No. Ludvík XVI. A Karel Stuart opustili čet. No a kromě toho, že osvícenství narušilo absolutní dominanci aristokracie a přizvalo do hry o trůny taky střední třídy, měšťany, tak taky přinejmenším narušilo absolutní moc církve. Dobře, opět, když vám představitelé křesťanství nebo jakéhokoliv jiného náboženství, že jo, po staletí tvrdili, že věci fungují nějakým způsobem, prostě protože je to vůle boží a píše se to v Bibli. No a potom přišel nějaký vědec a řekl, hele sorry, ale prostě ono to funguje jinak. A tady máte nevyvratitelné důkazy. Jo, tak to zkrátka musí dominanci církve alespoň částečně narušit. Protože ono to pak v takovém případě v očích nějakého dobového člověka vypadá, že si to buď nějak popletl Bůh, což je asi celkem blbost, že když je vše vědoucí a vše dobrý a jáda. Takže to nejspíš bude tak, že zástupci Boha na zemi si jenom vymýšleli, když tvrdili, že znají jeho vůli a plány a vědí, co je pro běžné lidi nejlepší. No a naschvál zmiňuji spíš jenom oslabení role církve. A navíc ani ne samotného křesťanství, vážně jenom církve. Většina osvícenců věřila v Boha, nebo v nějaké jeho různé varianty, že tady teismus, deismus. No, i když zrovna u Diderota je, myslím, téměř jisté, že to byl ateista. Nicméně ostatní osvícenci většinou věřili, že Bůh stvořil zemi. Akorát nevěřili tomu, že katolická nebo jakákoliv jiná církev vědí, jakým způsobem Bůh tu zemi stvořil a na základě jakých mechanismů funguje. To se potom rozhodovali zkoumat. A i tohle mimochodem předznamenává nějaké současné moderní chápání křesťanství, že jo? Protože dnešní moderní křesťani taky, myslím, věří že v teorii velkého třesku a v gravitaci a v rozpínavost vesmíru a nevím co ještě. Ale zároveň věří i tomu, že prostě k velkému třesku nedošlo nějakou náhodou nebo jakýmkoliv způsobem ho vysvětluje současná věda, to je mimo moje chápání, ale myslí si, že jo, že ten velký třesk někdo způsobil. A že gravitace je prostě nadefinovaná Bohem, aby mu ten vesmír držel pohromadě, že? Jo, ale opět, tohle je jedno, prostě chci jen upozornit na to, že osvícenci obvykle neměli nic proti křesťanství jako takovému, ale většinou měli zatraceně velký problém s představiteli církve. No, to pak uvidíte i v Jeptišce. A obráceně to samozřejmě fungovalo taky. Zástupci církve měli dost problémů s osvícenci. Zase taky už nejspíš slyšeli, že Galileo nebo Diderot měli celkem slušné problémy v občanském životě, protože se jejich postoje nezamlouvaly vládnoucím vrstvám, tedy opět aristokracii a církvi. Ty šly vždycky ruku v ruce, pokud se zároveň nepokoušeli zabít navzájem, i to bylo časté. A očividně osvícenství bylo mnohem komplexnější a komplikovanější, než jak jsem ho teďka shrnul. A celkem významná větev současné inteligence má za to, že osvícenství ve své misi téměř kompletně selhalo, že nadělalo víc škody než užitku a že mýty jsou dneska silnější než kdykoliv předtím. A nevím, pravda bude jako obvykle nejspíš někde na půl cesty a prostě o tomhle tohle video být nemá. Má být o Diderotovi a jeho Jeptišce. A tedy Denis Diderot byl klasický renesanční člověk, i když už asi nežil v době, kterou bychom nazvali renesance. Jo, a myslím tím, že se zabýval téměř všemi dostupnými obory vědeckých poznání, ale také všemi druhy umění. A pocházel z tak nějak relativně zabezpečené rodiny. No, rozhodně ne bohaté, ale přece jenom mohl v klidu studovat. Studoval Sorbonu dokonce a mohl psát a vést relativně normální rodinný život. No, nikdy to nebyl boháč, ale nikdy nebyl ve vyložené nějaké krizi, že by se nemohl dovolit ani jídlo nebo tak. A nebudu vám vyprávět o všech peripetích jeho rodinného a milostného jakéhokoliv jiného života, protože to je pořád to samé u těchto slavných lidí. Otec se ho zřekl, protože nechtěl zdědit řemeslo, manželství bylo nešťastné, přátel se s ruskou císařovnou Kateřinou, bla bla bla, to je úplně jedno. Podobné životy měla většina slavných osobností. Co by ale mohlo zajímat ty z vás, kteří rádi vykládáte dílo skrz život autora, je to, že Diderotova sestra byla Jeptiška a zemřela zřejmě na následky přepracování v klášteře. Tam už se asi těžko dá ignorovat nějaká návaznost. A Diderot tedy napsal řadu filozofických i vědeckých spisů, často anonymně, protože byli dost kontroverzní na to, aby mu vynesli nějaký ten měsíc či rok ve vězení. A psal taky umělecké texty, z nich nejznámější je zřejmě Jakub Fatalista, ten nám blízký i proto, že ho o několik století později zdramatizoval Milan Kundera pod názvem Jakub a jeho pán. A úplně nejznámější je ale Diderot, myslím, díky své mnohaleté a zcela monumentální práci na encyklopedii, což byla tedy série, nebo to byla 28 svazková encyklopedie, série knih, které vycházely v 50. a 60. letech 18. století a na jejich tvorbě spolupracovaly, myslím, nižší stovky různých autorů. A jednoduše ty knihy měly za účel shromáždit veškeré tehdejší lidské vědění. No. Opět víte, co je encyklopedie, znáte Wikipedii a o Diderotové encyklopedii bych tady toho taky asi mohl říct spoustu. Nevím. Měla kolem 100 000 hesel, velká část autorů pracovala zadarmo, prostě jenom z lásky k vědě a poznání. Církev ji samozřejmě zařadila na seznam zakázaných knih a tak dál, ale opět tohle video má být o Jeptišce. Takže i té encyklopedii uvádím jenom takhle okrajově, kde zkrátka jsou s Diderotem neodmyslitelně spojené a myslím, že právě jeho encyklopedická práce se usadila v kulturní paměti o dost hlouběji než poněkud naivní, i když svým způsobem revolucionářský románek Jeptiška. A Jeptišku dopsal Diderot krátce před svou smrtí, zřejmě někde kolem roku 1780, a z očividných důvodů ale nesměla vyjít, takže nejdřív vyšla až v roce 1792 v dnešním Německu, myslím, že v Kolíně, a až v roce 1796 mohla vyjít ve Francii. Opět v návaznosti na Velkou francouzskou revoluci a ztrátu moci francouzské šlechty a církve. No, ztráta moci je slabé slovo. Francouzská šlechta a církev byly rozprášené v podstatě. Jo. A opět tedy na tom, že ta kniha nemohla vyjít za Diderotova života, není nic divného, protože to je extrémně tvrdá kritika církevních poměrů. Ovšem okolnosti vzniku knihy jsou jednak zajímavé a jednak i dost zábavné, takže jim výjimečně věnuju trošku víc prostoru. A mimochodem, klasický disclaimer, omluvte moje francouzštinu, je neexistující. Našel jsem si asi 2 jména, jak se mají vyslovovat, ale to je všechno. Dobře. Každopádně zajímavé je, že Jeptiška začíná větou, cituji. Prvními řádky tohoto vyprávění bude odpověď pana Markýze de Croismare. Ovšem, jestli mi napíše. Konec citace. No a zmíněný Markýz Croismare, psáno Croismare, můžete si vygooglovat, ale byla to skutečná historická osobnost. Byl to francouzský šlechtic, filozof a filantrop. Filantrop to znamená, že měl rád lidi a pokoušel se jim pomáhat. A byl to taky Diderotův kamarád. No a v roce 1758 se pařížskými progresivními salony začala šířit taková relativně marginální zpráva o jisté jeptišce Marguerite Delamarre. A pod videem máte odkaz na celý její životní příběh, který by sám o sobě vystačil na celkem zajímavé video, i když by asi patřil na jiný kanál. Ale ve zkratce šlo o to, že to byla jeptiška, která nechtěla být jeptiškou. A z kláštera se pokoušela dostat, a když to nešlo po dobrém, tak to zkoušela pomocí soudu. A soudy ty její žádosti pořád dokola odmítaly a potvrzovaly, že Markéta musí v klášteře zůstat až do smrti. No a jelikož tedy Markýz Croismare byl starý ledumil, tak se rozhodl té jeptišce pomoct. Využít své konexe ve vysoké politice a v soudnictví. Nicméně ani to nestačilo a žádost té jeptišky Markéty byla opět zamítnuta. A nevíme jistě, jestli v klášteře nakonec zemřela, nebo jestli se dožila zrušení klášterů revolucionáři. Myslím, že v roce 1792 k němu došlo, ale i kdyby to tak bylo, tak by si tu svobodu nejspíš už moc neužila, protože v té době by bylo přes 70 let. Takže Markéta Jeptiška úplně ten svůj boj s byrokracií církevní nevyhrála. No a proč začíná tedy fikční Diderotův román Jeptiška poznámkou o tom, že vypravěčka čeká odpověď od zcela reálného a tehdy ještě žijícího Markýze Croismare? No, to proto, že Markýz svého času opustil Paříž, odešel tuším do Normandie asi pracovat na venkov na čerstvý vzduch. No a Diderotovi, ostatním jeho kamarádům se po něm stýskalo. A Diderot se rozhodl, že na něj připraví takový malý vtípek, takový prank, pomocí kterého ho přeláká zpátky do hlavního města. No a začal psát Markýzovi dopisy, podepsané jistou sestrou Zuzanou, jeptiškou, která je proti své vůli držená v klášteře a která slyšela, že se Markýz angažoval v podobném případě, tedy u té sestry Markéty Delamarre. No a že Diderotův záměr byl očividný. Vymyslel si jeptišku v nesnázích, protože věděl, že Markýz Croismare má jeptišky v nesnázích rád. A posílal mu falešné dopisy podepsané touto fiktivní osobou. Jo, takže ano, román Jeptiška, často považovaný za zakladatelský text žánru psychologického románu, vzniknul proto, že Diderot neměl s kým chodit chlastat. Uznejte, tohle má jistou poetiku. A pokud jde o samotný román, tak jak už jsem avizoval, kromě novátorského přístupu k psychologii postav, o něm nemám zas tak moc co říct. Snad jenom to, že je to celkem šokující svědectví o tom, jak fungovala tehdejší společnost. Jakkoliv musíme mít pořád na paměti, že je to prostě fikce, smyšlený příběh. A pokud jde o děj, no, sledujeme mladíčkou Zuzanu, která prostřednictvím deníkových záznamů nebo i dopisu ten příběh sama vypráví. No, klasická jejich forma. A ona nejprve velice stručně zrekapituluje své dětství. Že byla dcera advokáta, měla dvě sestry a hlavní linie příběhu začíná v době, kdy je Zuzaně 16 a ona i její sestry začínají řešit vdávání. S tím, že Zuzana neopomene opakovaně zmínit, jak byla krásná a talentovaná oproti svým méně obdařeným sestrám. Na to je, myslím, opět dobré si dávat pozor, že protagonistka tohle románu je puberťačka, vyprávějící svůj vlastní životní příběh. Navíc chce pomocí vyprávění apelovat na známého filantropa a získat jeho pomoc, takže bychom ji asi neměli všechno automaticky věřit, co napíše v té knížce. Každopádně, když teda Zuzana se dostane do věku na vdávání, když je těch 16, tak zažije celkem solidní šok, protože rodiče nejprve provdají své dvě další dcery a Zuzaně prostě oznámí, že ona má smůlu, nejsou peníze na věno a musí jít do kláštera. Hádám ve své době relativně běžný postup. Podobně, když jste byli tamhle čtvrtým synem z průměrně zaopatřené městské rodiny, tak vás taky rodiče poslali, abyste šli studovat na kněze nebo i možná do kláštera, abyste oblékli kutnu. A přestože Zuzana je tedy hluboce věřící dívka, není to nějaká ateistka, co by nenáviděla křesťanství, tak se nechce smířit s tím, že by měla žít v klášteře zbytek života. Je pro ní důležitá svoboda a nějaká možnost předurčit si do nějaké míry vlastní osud. A zpočátku se pokouší tedy svému osudu nešťastnému vzdorovat. No, zkouší přemlouvat všechny kolem sebe, píše pořád rodičům, aby je vzali zpátky domů a všem jeptiškám i kněžím opakuje, že se za žádnou cenu nechce stát jeptiškou a neustále pláče a omdlévá a padá na zem a vrhá se lidem k nohám. Dokonce si pak i přichystá scénku, jo, kdy teda ona na oko předstírá, že teda jako už se s tím smířila, že je připravená složit slib a vstoupit do kláštera. A když je pak ten ceremoniál, kde je prostě půlka města a rodiče a tak Zuzana začne křičet, že to neudělá, že do žádného kláštera nepůjde. No a to se vymyslí celkem chytře, protože to rodiče ji už nemůžou ignorovat, takže ji nakrátko vezmou zpátky domů, kde ji ale de facto drží zamčenou v přístěnku pod schody. No a dále ji psychicky vydírají, týrají, s tím, že její matka ji nakonec prozradí to, co Zuzana už tak nějak tušila, a sice, že je nemanželská. Že její matka měla s jiným mužem a že její právoplatný manžel to tuší. No, takže ani jeden z rodičů prostě nemá Zuzanu rád. Otec proto, že si je téměř jistý, že není jeho. Matka proto, že jí připomíná to, že kdysi byla nevěrná a zradila svého manžela. Čímž se mimochodem dostáváme k prvnímu aspektu románu, který mě zaujal. Už tady prostě jsme na straně 30 nebo kde. A sice k tomu, že ta kniha je téměř kompletně zaplněná morálně zcela odpudivými charaktery. Třeba Zuzaněna matka jí do očí říká, že musí pochopit, že ji nenávidí. Že musí pochopit, že všechno je Zuzaněna vina. Jako kdyby její matku do nevědy snad někdo nutil. No a pokud jde o toho otce, i když nevlastního, tak pokud někoho 16 let vychovávám ve svém domě, tak bych čekal asi, že k němu bude mít trošku lepší vztah než kompletní nenávist. No, ale... A to opět i v případě, že má podezření, že se nejedná o jeho biologického potomka. A jak jsem zmiňoval ty šokující poměry v popisované době, tak mě taky zaujalo, že minimálně v téhle knize, ale hádám, že to tak bylo i v realitě, nezjišťoval jsem si detaily, takže byli potomci braní kompletně jako majetek svých rodičů. Že rodiče měli právo udělat se svou dcerou takřka cokoliv, co uznali za vhodné. Nikoho třeba ani nenapadlo řešit, že rodiče drží dceru několik měsíců zamčenou v malé komůrce a nepouští ji jinam než na mše do kostela. Přestože víme, že spousta lidí mimo jejich domácnost o tom věděla, jo, různí kněží a tak dál. Každopádně Zuzana nakonec teda to vzdá, jo, svolí, že vstoupí do kláštera. Je to mimochodem stejný klášter Longchamp, stejný klášter, ve kterém žila i skutečná Markéta, tedy ta inspirace, skutečná inspirace celého příběhu o jeptišce. No a do toho kláštera je vezmou, přestože teda zostuděla sebe i všechny kolem sebe tou scénou předtím v kostele, tak ale vezmou ji tam, protože umí zpívat dobře a hrát na klavír. Na to, co tenkrát fungoval jako klavír, tak se nevzpomenu. No, každopádně do toho kláštera je vezmou a celkem dobře se rozumí s matkou představenou a ve výsledku je relativně spokojená. Jenže tedy ta relativní spokojenost netrvá dlouho, asi tak 3 minuty, nebo 3 minuty, no 3 stránky té knížky, což vychází zhruba na 3 minuty čtení. A to protože ta matka představená zemře. A na její místo nastoupí nová, sestra Kristýna. a ta má tak trošku sklony k tyranství. A protagonistce Zuzaně začne peklo, kde ji ta matka představená i ostatní jeptišky psychicky i fyzicky týrají. V podstatě to odpovídá tomu, co je většině z nás asi známější z našeho kulturního prostředí ve formě nějakých filmů nebo nejspíš filmů z vězení. Tedy, že Zuzana je na samotce, nesmí vycházet z cely, nemá žádný majetek, myšleno ani polštář nebo deku. Ostatní jeptišky ruší ve spánku, nebo tam třeba je, že nasypou střepy k její celé a seberou jí boty. Prostě taková, ne zas až o moc lehčí verze metod, které užívali k týrání vězňů i prostě nacisti nebo komunisti. A co hádám nejspíš dodnes do nějaké míry funguje právě ve věznicích. No a jelikož má Zuzana přeci jen nějaké konekce ve vnějším světě, nakonec se jí podaří alespoň to, že ji přeloží do jiného kláštera. A jeho matka představená se k ní chová naopak moc hezky. Až moc hezky. Takže je pořád hladí a líbá a dotýká se jí a doslova dostává ze její přítomnosti orgasmus. A Zuzaně to nepřijde divné. Asi je naivní, hádám. Mimo jiné popisuje, jak jí matka představená sahala na prsa a u toho hlasitě vzdychala a zajíkala se. A ta protagonistka v tom svém deníku prostě dojde k tomu, že matka představená je trošku potrhlá a má ráda hudbu a že ji vzrušila ta hudba. Nevím. Každopádně matka představená nakonec ze vší té touhy a z orgazmu zešílí a krátce na to zemře. Což dávají ostatní jeptišky za vinu Zuzaně. Protože všichni tak nějak vědí, že se spolu stýkali a pro Zuzanu opět po krátké pauze začíná nové peklo. No a abychom to už nějak uzavřeli, tak z kláštera se jí nakonec podaří uprchnout, ale zraní se při tom útěku a později onemocní a zemře. S tím, že poslední část románu je dost komplikovaná, protože se stává z různých dopisů, které se mezi sebou posílají ten markýz a i ostatní lidi, kteří se Zuzaně snaží pomoct. Už to není jenom očima Zuzany viděné, ale zároveň už je to spíš takový epilog. A co tedy o té knize říct? V první řadě jsem zmiňoval, že ta kniha je považovaná za jeden z prvních, ne-li úplně první, psychologický román. A určitě tam můžeme prvky tohoto žánru pozorovat. Postavy se vyvíjejí, mění se jejich duševní pochody. Minimálně v jednom případě sledujeme proces úplného rozkladu lidské osobnosti, jo, u té lesbické matky představené z toho posledního kláštera. No a pokud jde o protagonistku, tak i ona se proměňuje. Jo, tam zase vidíme vývoj od naprostého zoufalství a odevzdanosti na začátku knihy až po cíle vědomou snahu získat svobodu a relativně šťastný život v té druhé části knihy. Jo. Mimochodem, tady tím vývojem se, myslím, kniha řadí i do žánru zvaného hezky česky bildungsroman, respektive v dnešní době ještě hezčej, češtěj, young adult, jo, tedy do románového žánru, který sleduje proměnu dítěte v dospělého. No, tematizuje obtíže a někdy i radosti dospívání. S tím, že i tenhle důraz na nějakou silnou ženskou protagonistku je, myslím, emblematický pro filozofii a literaturu osvícenské éry. A jak jsem se tedy mimochodem dozvěděl z jinak extrémně ideologicky zabarveného doslovu českého vydání, pracoval jsem s vydáním z roku 1963 a ten ideologicky zbarvený doslov napsal Josef Pospíšil. Ale tak on tam píše, že Diderot v encyklopedii charakterizoval postavení žen v té době následovně. Cituji. Zbožnost je její jediná a poslední útěcha. Krutost občanských zákonů se téměř ve všech oblastech spojila proti ženě s krutostí přírody. Zachází se s nimi jako z blbečky. Konec citace. A dobře, my zkrátka díky znalosti dobových poměrů i Diderotových názorů a jiných děl víme, že ano, tahle kniha byla téměř 100% zamýšlená prostě jako útok na poměry ve strukturách katolické církve. Ale to neznamená, že nemůžeme platnost některých témat pojmout šířeji, aplikovat je i na jiné aspekty naší současné společnosti. No, protože já, když jsem po přečtení tohoto románu přemýšlel, k čemu bych měl přirovnat, jakou další knihu nebo film mi to nejvíc připomínalo. Napadlo mě několik celkem bizarních srovnání. Zmíním dvě. Úplně první se mi vybavila kniha a spatřila Oslice Anděla od Nicka Cavea. A tyhle ty knihy očividně jsou totálně odlišné, ale spojuje přinejmenším společný motiv náboženského fanatismu a degenerace totální, ale zároveň i to, že obě knihy ke svým postavám se chovají velice krutě. Tedy, že oba ty fikční světy jsou ovládané zlem a cokoliv dobrého v nich musí být potrestáno a zničeno a zabito. Ale jak říkám, tohle mi jenom tak napadlo, stejně Nicka Cavea za tolik lidí nezná jako spisovatele, spíš jako muzikanta. A druhá paralela je, myslím, lepší a známější, protože při četbě Jeptišky jsem měl neustále v hlavě film Přelet nad kukačím hnízdem. Jo, to je původně, že jo, kniha od Kena Keseyho, do češtiny z nějakého důvodu přeložená jako Vyhoďme ho z kola ven. Ale pro mě to je jeden z mála případů, kdy se mi daleko víc zaral do hlavy film od Miloše Formana, že? Nejspíš hlavně díky tedy geniálnímu výkonu Louise Fletcherové v roli té ďábelské manipulátorské sestry Rachidové. A tedy, že v čem jsou oba ty texty podobné? No, oba líčí nějakou instituci, která je původně určená k tomu, aby pomáhala lidem. Blázenec a klášter. A oba tyhle prostory toho mají celkem hodně společného. Jo, jednak se jedná o druh vězení svým způsobem. Jo, lidi tam sice můžou přijít dobrovolně, často tam přicházejí dobrovolně, ale jakmile vstoupí, tak už je celkem těžké odejít. A přestože tedy obě instituce slouží k pomoci lidem, nebo aspoň měly tak sloužit, tak přinejmenším ve fikčních světech, Jeptišky a Přeletu nad kukačím hnízdem, fungují celé obráceně, než jak byly zamýšlené. Jo? Že lidi v nich uvězněné ještě více deptají, jo? Psychicky a fyzicky rozkládají. A zatím nejspíš můžeme hledat to, že obě ty instituce mají ze své podstaty totalitární zřízení, že? Kde určitá úzká vládnoucí vrstva má obrovskou moc nad běžnými obyvateli. Vězni. De facto rozhoduje o jejich svobodě či nesvobodě a v krajním případě o životě a smrti. Ještě můžu zmínit v rámci toho našeho exkurzu do populární kultury německý film Die Welle, Vlna doslova, česky si to nevím proč překládá jako Náš vůdce, který je zajímavým uměleckým stvárněním problematiky té lákavosti diktátorských metod i způsobů. Ukazuje, jak může fašistická organizace běžného života kompletně rozložit myšlení člověka. Ale myslím, že pro tenhle fenomén korupce mocí máme celkem, že to máme dobře zdokumentované i vědecky, no, nejenom umělecky, což je mě bližší, že jo. Ale věc všechny ty slavné sociologické nebo psychologické experimenty, Milgramův nebo Stanfordský experiment a různé jejich varianty, které nebudu se o tom rozpovídávat, protože tomu nerozumím a je toho plný internet, ale zjednodušeně řečeno experimenty, které dokládají, že v extrémních podmínkách jsou lidi schopní otřesných věcí, které by do nich nikdo, ani oni sami, nebyl řekl. A také jsou to experimenty dokládající, že někdy k tomu nejsou potřeba ani extrémní podmínky. Že někdy stačí příležitost být brutální a sadistický a lidi se jich chopí, aniž by věděli, že to v sobě mají. Ale jak říkám, chápu, že tahle kniha téměř jistě nebyla zamýšlena tady tím způsobem. Jen mi přišlo zajímavé, jak strašně moc podobné si oba ty texty jsou, přestože jsou od sebe dobou vzniku vzdálené téměř přesně 200 let. A nemyslím si, že by měl Ken Kesey při psaní Vyhoďme ho z kola ven, nebo tedy Přeletu nad kukačím hnízdem, tak si nemyslím, že by měl prostě na paměti zrovna Diderotovu Jeptišku. Možná ani nečetl, co já vím. Ale ono podobných textů je samozřejmě spousta. Franz Kafka a mnozí jiní napsali různé takové variace na téma vězení, které není vězením. Foucaultovo filozofické panoptikon to celou problematiku aplikuje vlastně i na celou společnost. O tom jsem, myslím, kdysi dělal video na Patreon. Jo, ale ve výsledku mi zkrátka nejvíc asi zaujalo to, že v Jeptišce i v Přeletu nad kukačím hnízdem jsou padouchy ženy, které tradičně oslovujeme sestro, nebo matko dokonce, a které obecně ve většinové společnosti platí za světice, že jo? Tedy za ženy, které si celý život obětují, snaží se pomáhat jiným lidem. Zajímavé. A abych ještě zmínil nějaké věci, které nenapadly mě osobně, protože jsem zkrátka nějak omezený svými vrozenými charakteristikami a předsudky a o některých věcech neumím nebo nechci pořádně přemýšlet. V první řadě mě zaujalo, že když jsem si tak brouzdal internetem a hledal různé studie či články o Jeptišce, tak kromě úplně bezzubých anotací nebo souhrnů dějů jsem nacházel hlavně kritiku té knížky. A jedna strana, z níž je kritika vedená, tak ta je očividná. Jo, jedná se o kritiku toho, jak moc Diderot démonizoval kláštery, život jeptišek nebo mnichů a katolickou církev jako takovou. A jako chápu, že tak hrozné jako v Jeptišce to nejspíše ve skutečných klášterech asi nebylo, až na úplné výjimky. Dneska doufám taky ne. A chápu, že někteří představitelé církve jsou v knize podávaní vyloženě jako karikatury. Ale na druhou stranu chápu i to, že jde o nadsázku. Rozumím Diderotově snaze pokusit se sdělit něco takového poněkud radikálnější formou, nadsazenou formou. Zkrátka je to důležité téma a ve své době, myslím, chtělo hodně odvahy něco takového napsat. No, co mě ale zaujalo nejvíc v rámci nějakých těch odkazů nebo kritik, byla kritika na jednom amatérském knihomolském knižním blogu. Mimochodem amatérský neznamená špatný, ten blog je podle mě výborně napsaný. Opět máte ho v odkazu pod videem, pokud si to chcete přečíst celé. Každopádně ta jeho autorka, Priscilla, myslím si říká, upozorňuje na to, že ta lesbická láska je v knize líčená jako projev šilenství. Že Diderot neudělal z té matky představené lesbu proto, aby nějak detabuizoval homosexualitu. Ale naopak proto, aby ukázal, jak nelidské poměry v klášterech kompletně rozkládají osobnost člověka, a to až do té míry, že si osvojí tu v úvozovkách bestiální homosexualitu. Jo. A jakkoliv by to mě samotného nikdy nenapadlo takhle nad tím uvažovat, bílý heterosexuální muž, tak si myslím, že je to fakt jako dobrý postřeh od autorky toho blogu. Jo, protože jasně, nemůžeme Diderota posuzovat dnešními standardy. Jo, navíc, jak vždycky říkám, to, že něco zazní v knize, neznamená, že je to názor autora. Ale přinejmenším to můžeme brát jako další svědectví o té době, kdy ta kniha vznikla. Tedy, že i na svou dobu radikální progresivní autor, někdo, kdo se stavěl proti staletí starým pořádkům, tak i on považoval homosexualitu za bestiální projev rozrušené mysli. Jo. Zajímavý paradox je, že dneska si ti šílení klerikálové nebo extrémní konzervativci třeba věří tomu, že homosexualitu způsobuje to, že děti vidí zobrazovanou v progresivních médiích, zatímco v novověké Francii si progresivní autoři mysleli, že homosexualitu způsobují šílení klerikálové. Jsou ty paradoxové. No a jak jsem avizoval na začátku, víc vám dneska asi o knize už neřeknu. Ve výsledku, myslím, tak trochu lituju, že jsem to vůbec četl. Ale co už, no. Aspoň jsem si doplnil čárku do čtenářského deníku. Třeba se najde někdo z vás, kdo si to vzal k maturitě, nebo koho to povídání zaujalo. A jak to znáte, jestli se vám navzdory mé, hádám, viditelné otrávenosti, tak to video líbilo, tak dejte like. A i pokud se vám nelíbilo, tak dejte like, hele, lajky jsou v pohodě. Dejte odběr a sdílejte a komentujte. A podporujte nás na herou. A čekněte naše sociální sítě, Instagram, Facebook, já mám vlastní Instagram, pan Bulba Smažka. Ještě děláme s Danem podcast Kocouři paní Figové, to je takový mírně komediální podcast na téma Harry Potter. A to je myslím všechno. Čus!